Než se rozšířila golfová tee, hráči si stavěli míček na hromádku písku. První kolíčková tee byla vynalezena před více než 100 lety. Rozšířila se však teprve po roce 1920, kdy je pro jednu z firem propagovali profesionální hráči golfu. Dřevěný kolíček, který zapíchnete do země a položíte na něj míček, je skoro stejně důležitý jako vaše golfová hůl. Tý se používá při prvním odpalu na každou jamku, aby touto ranou míček doletěl co nejdál. Výroba začíná kládami v řízi obecné. Z jedné klády o průměru 20 cm se vyrobí téměř 3000 golfových tý. Klády bere jednu po druhé přihrádkový nakladač. Tento dopravník je postupně vkládá do odkorňovacího stroje. Řetězová pila pak kládu rozřezává na kratší kusy. Kolo s ocelovými zuby přitiskne každou kládu na řetěz s ostrými zuby. Ty drží kládu, zatímco míří k pilám. Čtyři pily pak rozřežou 1,4 metru dlouhá prkna na kratší desky dlouhé 46 cm. Řetězové dopravníky pak desky naskládají za sebe a odvezou je do tvarovací frézy. Dvě rotující hlavy frézy promění hranaté desky v kulaté tyčky. Odebírací válec na výstupu stroje posunuje tyčky na pás, kde se provádí několikanásobná kontrola jejich kvality. Kontrolor si je prohlíží, vyřazuje vadné kusy a dává stranou ty tyčky, které potřebují ještě další obrobení. Jeden kontrolor rozstřídí kolem 19 000 tyček za hodinu. Tyčky se skládají do zásobníku, do kterého se vejde 8 900 tyček. Jeden zásobník po druhém pak putuje na obrábění. Nůž dá nejdříve tyčce hrubý tvar. A tento nástroj, nazývaný trumpeta, pak vytvaruje konečnou podobu golfového tee. Upichovací nůž zároveň oddělí tee od zbytku tyčky a vytvoří na jeho konci důlek. Proměna je již téměř u konce. Od dřevěných prken ke golfovým tee. Pak tee putují do obrušovacího bubnu. V něm se o sebe navzájem třou, až se jejich povrch vyhladí. Drážky tohoto stroje oddělí dobrá tee od nepovedených a zachytí i dřevěný odpad. Dlouhé překážky a vyčnívající hřeby ve stroji rozdělí tee tak, že skrz propadá postupně jedno po druhém. Tee propadnou pouze, pokud mají správný tvar. Ta, která neprojdou, a dřevěný odpad putuje dál a padá jinam. Dobrá tee končí ve velkém zásobníku. Golfová tee mají různé délky, ale průměrné je 7 cm dlouhé a váží žádná celá 0,2 gramu. V zásobníku tedy bývá běžně až 100 000 tee. Vyklápěcí vůz pak vysype dva zásobníky plné tee do lakovacího bubnu. Malé ocelové lopatky uvnitř bubnu tee postupně přesypávají. S každou otáčkou na nich ulpívá lak. Dokonalé nalakování tee trvá 2 hodiny a je na ně zapotřebí 38 litrů vodou ředitelného laku. Další 2 hodiny pak trvá, než lak zaschne. Když se otevře spodní poklop, dopadnou tee na dopravník, který je přesune opět do zásobníku. Pokud má na tee být potisk, čeká je ještě jeden krok. Dostanou navíc ještě vrstvu emailového laku, který na nich vytvoří hladký povrch pro inkoust. Leskláči matná, holáči potištěná. Golfová tee urazila od dob odpalů z hromádky písku už dlouhou cestu.